Kamil se jako závodník nenarodil, ale dneska se určitě bude snažit. Takže otraz. Jinak kdo jste si vzali pláštěnky, udělali jste dobře, protože po poledni by mohlo něco i přijít. Který se vůbec jako závodníci nenarodili. A dneska to stejně zkusej, si prostě ten potlesk zasloužil. Takže z Lipčic nad Vltavou Lukáš Vysokomenský s číslem 24. Ondřej Rubeš se startovním číslem 25 pochází z Hořešovic. Tuším, že Ondra to dneska asi nevymáchá, protože to má hrozně nablejskaný. Aspoň co jsem koukal takhle ze spoda, tak to má opravdu umytý. A nebo jestli to dá. Každopádně je to stroj tovární výrobu. A co se týče John Deere, obdivuju ten zvuk. Takže přivítejte číslo 26 Miloše Káchu a jeho jejich rodinného mazlíčka Karlose.
kterou má určitě i Ploch, s kterým vyhrabal tu senzační helmu, kterou má na sobě. Celých 25 řepců se dalo do pohybu. Jakub Cimrmán už zadí. Podle dosažení nebo dosahující rychlosti. Každopádně ty 25 duším patří většinou do žatecké oblasti, kde byly hodně používány na chmele.
dneska kočíruje Vojtěch Snop. Už z dálky je vidět, že tahle mašina používá úplně nejlepší klimatizaci. To jsou prostě otevřený okna a vzadu dveře. Levo to živou zatáčku s prstem v nose. Jinak Vojta se viděl, že použil.
Tady jsou vlastně poháněny obě dvě nápravy. Tým Sochor Studeněve se přijel ze Studeněvce. Je to taková ta klasická česká. Doufám, že se tady dneska teda nedočkáme nějaký boudy. Ale každopádně 70. jako za dohra docela vykačí. A uvidíme, jestli to vedme přes vody. Česká, klasická, no vlastně v podstatě, když si dáme českaná, ale tohle to bylo vlastně, jak už jsem říkal, ze Studeněvce Miroslav. Super. Pohodl zadní kol, je teda přední kol, ale koukal jsem, že to odpálil tak, že předek úplně vyskočil. Je to takový ten klasický obrážeč srazů historických vozidel, ať už doma dělaný, tak tovární. Jinak, dámy a pánové, připravte si svoje. A se Zetorem 77 4. Takže já se vás chci zeptat, dámy a pánové, na co se tady...
se odráží. Na monstru. Už jsem o téhle mašině dneska mluvil, je to 4x4 strachou z kluku Likčice. Čím, že je tam použitý i Mercedes Stage. Pavel Penc, jeho dojezd teda nebyl se skokem.